Dnes jsme se dostali k dalšímu bodu, kterým je ochrana a obecně důvěrnost informací v rámci ESG reportingu. My se hodně setkáváme s obavami firem, že v rámci nefinančního reportingu vlastně zveřejňují velice citlivé informace, které doposavad nemuseli zveřejňovat, a mají obavy, že zveřejnění těchto informací může vést k vyzrazení nějakých jejich obchodních tajemství nebo know-how, a tím pádem, že mohou ztrácet konkurenceschopnost na trhu skrz nefinanční reporting. Jak to tedy je? Co musí firma v rámci ESG reportingu podle směrnice CSRD reportovat veřejně, co musí sdělovat úřadům a co je vlastně pro její interní potřebu? Nejdůležitější je to, co se musí zveřejňovat veřejně. To je vlastně i prakticky totéž, co se zveřejňuje úřadům. Protože ten nefinanční reporting se vlastně zveřejňuje stejně, jako se zveřejňuje třeba účetní závěrka. To znamená, měl by být zveřejněn u kapitálových společností vlastně v obchodním rejstříku ve sbírce listin a současně i na webových stránkách té společnosti. Společnost by si měla uvědomit, co je potřeba, aby povinně zveřejňovala, to, co je povinně, nebo které informace je povinná zveřejňovat, stanovuje vlastně CSRD prostřednictvím European Sustainability Reporting Standards, takzvané SRS, nebo zkráceně jim říkáme SRS. Případně si může vybrat i jiné mezinárodní standardy, podle kterých chce ten nefinanční reporting zpracovávat. Většina těch standardů se plus minus podobají. Ty SRS stanovují určitou menšinu vlastně povinných informací, které je každá společnost povinná reportovat. Dále pak společnost musí se sama zamyslet nad tím, které další informace je potřeba zveřejnit. To vlastně činí na základě dvojí významnosti. Zda pro ní vlastně nějaká ta konkrétní činnost nebo ten konkrétní produkt, nebo jestli to pro ní má vlastně význam z hlediska financí, to znamená, jestli to bude stát hodně peněz, nebo jestli to naopak nějaké peníze ušetří, nebo z hlediska toho, jaký to má význam toho dopadu na životní prostředí nebo toho dopadu na udržitelnost vůbec, to znamená případně na její zaměstnance nebo na řízení společnosti. Závěrem je potřeba dodat, že interně si vlastně společnost může evidovat jakékoliv informace, které uzná za vhodné. Řešíme takový hodně praktický problém s našimi klienty, kdy reportující subjekty se obávají, že právě konzultačním firmám, které jim pomáhají s tím nefinančním reportingem, vlastně dávají informace, které by třeba nemuseli dávat, čili mají obavu, aby konzultanti od nich nezískávali informace navíc a potom třeba ty informace nezneužili. Je to nějakým způsobem ošetřeno, nebo jak to funguje potom v praxi během zakázky, zpracování reportingu? Tady lze společnostem, pokud se vlastně společnost obává úniku informací ke konzultantovi, tak tady lze asi nejvíc doporučit uzavírání různých dohod o důvěrnosti informacích a o mlčenlivosti. Tímto způsobem vlastně zaváží tu konzultační společnost, včetně jejich konzultantů, k mlčenlivosti, a do té smluvní dokumentace se dá doplnit určitě třeba smluvní pokuta, náhrada škody, případně jakékoliv další sankce, které by měly být pro toho konzultanta velmi citelné, aby se právě jakýchkoliv úniků zdržel. Současně vlastně konzultant pro svou práci ty informace potřebuje, takže naopak v té smlouvě ve prospěch toho konzultanta by mělo zaznít, že společnost mu nebude žádné informace úmyslně zamlčovat a že vlastně všechny informace, které k zpracování toho nefinančního reportingu potřebuje, mu poskytne. Dalším takovou výměnou informací, která je nutná během přípravy ESG reportu, je informace z dodavatelsko-odběratelského řetězce. Konkrétně firma například potřebuje ke své uhlíkové stopě znát uhlíkovou stopu svých subdodavatelů, respektive svých vstupních surovin a výrobků nebo polotovarů. Jak je to v
této situaci? Existuje nějaká povinnost reportovat v rámci dodavatelsko-odběratelského řetězce? Ono vlastně v tuto chvíli vyloženě ty subdodavatelé žádnou legislativní povinnost k tomu, aby ty informace dávali svým odběratelům, tak tu výslovně legislativní povinnost nemají. Nicméně v Evropské unii už se chystá vlastně směrnice o náležité péči v dodavatelsko-odběratelském řetězci, z níž vlastně ty povinnosti k sdílení informací, především o tom, jakým způsobem se nakládá třeba s lidskými právy, jakým způsobem se zachází se zaměstnanci, tak z toho už ty povinnosti vyplývají. Opět jedná se o směrnici a v tuto chvíli je to pouze návrh směrnice, která ještě nějakým způsobem musí být transponovaná do české legislativy, takže ty konkrétní povinnosti v tuto chvíli ještě nejsme schopni říct, ale už se k tomu vlastně nějakým způsobem dostáváme, už k tomu směřujeme. Nicméně samozřejmě je to obchodní vztah mezi odběratelem a dodavatelem a pokud dodavatel nějakým způsobem vlastně odmítá nebo nechce vyhovět tomu svému odběrateli, tak musí počítat s tím, že případně ten odběratel buď ten smluvní vztah už dál nebude rozvíjet, nebo případně ten smluvní vztah i může třeba i ukončit. Protože to samozřejmě bude, sice to není jakoby, nebo sama Evropská unie v tom návrhu k té nové směrnici o náležité péči v rámci dodavatelského řetězce říká, že cílem není ukončování těch smluvních vztahů, ale cílem vlastně je, aby ty větší odběratele, ty své dodavatele nějakým způsobem, vlastně tím obchodním způsobem tlačili k tomu, aby se zlepšila situace v tom dodavatelském řetězci a aby v tom dodavatelském řetězci byli motivováni právě třeba k zavádění nějakých účinnějších technologií, k lepšímu zacházení se zaměstnanci a to i vlastně v rámci, nejenom v rámci Evropské unie, ale i třeba právě mimo Evropskou unii. Celá CSRD legislativa je hodně motivovaná bankami. Vlastně banky mají už dnes povinnost nefinančního reportingu a pro ty svoje reporty potřebují nějaké vstupy od svých klientů. Česká bankovní asociace například už připravila takový jakoby prototyp ESG dotazníku, který rozesílá svým klientům a ti klienti se ptají jednak, jestli to tedy musí vyplňovat a druhá věc, jakým způsobem jsou ty informace, které poskytnou, chráněny, jestli se na to vztahují principy bankovního tajemství, nebo jak to vlastně je. Banka podle zákona o bankách musí dodržovat bankovní tajemství. To znamená, že vlastně nemůže nikde zveřejňovat informace, které se týkají jejího klienta. V té informaci tedy nesmí být přesná identifikace klienta a současně nesmí být ta identifikace klienta možná ani implicitně. To znamená, pokud bych v rámci České republiky měla jednu společnost, která vlastní přesně jednu jadernou elektrárnu, která v České republice existuje, tak pokud já jako banka budu reportovat o jaderné elektrárně, tak bude naprosto jasné, o kterou společnost se vlastně jedná a kdo je klientem té banky. Pokud banka bude chtít přesto, protože jí to bude připadat jako zásadní informace, kterou v tom reportu opravdu chce mít, pokud by z toho tedy implicitně vyplývala identifikace toho klienta, musí mít souhlas toho klienta a bez toho souhlasu to vlastně nejde. Když se vrátíme zpátky k tomu reportingu, tak pokud firma začne zpracovávat svůj report podle SRS standardů, určí si tu dvojí materialitu a vyjde, že pro ní je materiální téma, které je nicméně pro ní má důvěrný charakter, nebo je to součást jejího know-how, které si pečlivě potřebuje chránit, tak jakým způsobem má firma postupovat, nebo jak obecně postupovat v případech, kdy vlastně ten reporting požaduje zveřejnění té informace, nicméně ta firma tu informaci považuje za důvěrnou. V takovém případě, pokud se jedná třeba o obchodní tajemství nebo velmi specifické know-how, buď lze tu informaci zobecnit takovým způsobem, aby se už o obchodní tajemství nejednalo, to znamená dát jenom nějakou obecnou informaci a případně k tomu i do toho reportu připsat, že se jedná o obchodní tajemství, které prostě nelze zveřejnit.
Další způsob jsou potom práva duševního vlastnictví. Pokud má firma nějaký postup nebo nějaké know-how, tak lze využít některý z nástrojů duševního vlastnictví, jako jsou třeba patenty nebo nějaká zeměpisná označení nebo nějaký jiný druh duševního vlastnictví, kterým lze ten konkrétní postup nebo ten konkrétní produkt ochránit. Současně také určitě k té ochraně slouží třeba i závazky zaměstnanců, závazky poradců a zavázat si vlastně všechny, co můžu, o mlčenlivosti ve vztahu k tomu obchodnímu tajemství nebo k tomu konkrétnímu právu duševního vlastnictví, k tomu know-how. Tak děkuji za diskuzi a Taky budu se děkuji. těšit při příštím setkání. Děkuji.